No hele, bezvadným bylo, jak byly takový ty aféry s tím, jak byly, kdo byl v seznamu, kdo nebyl v seznamu, tak... O tom mě chvíli povídej. Ne, tak krásnou věc, co proved s nima Hlinomaz. Oni přišli za Hlinomazem a říkali Hlinomazovi, podívejte, pane Hlinomaz, vy, jak jezdíte takhle na ty zájezdy, tak... No ty herci prostě povídají si mezi sebou a vy máte paměť, že jako kdo si co povídá, pán, no zkrátka, abych někoho prásknul, jako z těch kamarádů povídá. No tak ne přímo jako, ale no prostě něco v tomhle tom duchu, pán, to já klidně udělám, mě serou všichni, já klidně kohokoliv prásknu, mě to jedno. A hlavní věc, jako je to honorovaný, pán, no to jistě, že to je honorovaný. No tak si to nějak promyslete, nic nebudu promyslet, přineste tu přihlášku, já to hned podepíšu, hned. No a prosím vás, jenom taková maličkost, máte nějaký připomínky nebo nějakou podmínku si kladete, nebo to, pá, jednu jedinou podmínku mám a na tý trvám. Vyžaduju parádní uniformu.